No řekl jsem si, a je, to zase bude za studi kabát. Já samozřejmě vůbec nemám představu, já si moc tyhle ty věci nepředstavuju, já jsem hodně bezprostřední člověk, takže žádné domnívání se nekonalo. Já jsem si sem přišel to dneska užít. Mám otázku a zajímalo by mě, jak moc ho baví to, co dělá. No já se cítím absolutně výborně, já trému nemám, děkuji moc. I vám.